Když jsem byla na vysoké škole, měla jsem dva velký sny. Chtěla jsem pracovat na vrcholové manažerské pozici a žít v tropickém ráji. No a nechám tě hádat, co je to, co se mi nakonec splnilo. Jenže to nebylo vůbec jednoduché. Velice brzy po škole jsem zjistila, že zaměstnání není vůbec moje cesta. A tak jsem velice rychle odešla a rozjela jsem svůj první biznis. Tam jsem ale zjistila, že v momentě, kdy se mám prodávat a nabízet, tak je to něco naprosto hroznýho, protože uměla jsem svoje schopnosti a dovednosti opravdu využít, ale prodejní techniky a dovednosti, no to mě nikdy nikdo nenaučil. On člověk si udělá fantastický výcvik v koučovací škole, ale nikdo mu neřekne, jak získat klienty, anebo jak s nimi vůbec komunikovat. A tak jsem vždycky v momentě, kdy jsem měla říct svou cenu, se neskutečně klepala a měla jsem knedlík v krku. Brzy jsem pochopila, že takhle to nejde dál. A ten strach z nejistoty, jak se uživím, mě donutil vrátit se zpátky do zaměstnání. Tam jsem tohle dlouho nevydržela. A bylo jasný, že tohle to není moje cesta. Byla jsem naprosto nešťastná a moje poslání bylo někde jinde. Ale jak začít? Začala jsem se vzdělávat, odletěla jsem do Peru, kde jsem si udělala výcviky neurolingvistického programování. Strávila jsem v Holandsku, v Paříži, v Jižní Koreji několik dlouhých měsíců, abych pochopila, jakým způsobem funguje náš mozek. Dala jsem si jasný cíl. Moje poslání je to, co musím na této planetě realizovat. A když jsem se vrátila zpátky do České republiky, tak jsem si řekla, že tohle je moje jediná volba. A začala jsem se svým podnikáním business mentorky. Nebylo to ovšem jednoduché. Bála jsem se neskutečně kritiky svojí rodiny a strach z toho, že nebudu dost dobrá anebo nebudu vědět, odpovědět na otázky svých klientů, mě často paralyzoval. Asi bych ti teďka lhala, kdybych ti řekla, že jsem se vrátila od mníchů a moje podnikání se neskutečně rozjelo v hojnosti a stala se milionářkou ze dne na den. Tak to ovšem nebylo. Dalších několik let jsem strávila opravdu sebepodceňováním a neviděním své vlastní hodnoty. Pořád jsem čekala, že ostatní to uvidí za mě, že potkám prodejce, kteří mě budou prodávat, že potkám klienty, kteří mě ocení mnohem víc než já sama sebe. Ale to se ovšem nestalo. Potřebovala jsem nejdřív já zapracovat na své sebehodnotě a sebejistotě a naučit se správné prodejní techniky, které mě osobně pomohly k tomu, abych se dneska stala tou úspěšnou podnikatelkou, která žije na Kanárských ostrovech a má milionové obraty. A to všechno učím dnes v programu Božské podnikání. V dnešní době je totiž začít online podnikat tou nejlepší volbou a obzvláště pro ženy, protože my ženy v momentě, kdy máme v životě hojnost, tak dokážeme tuhletu hojnost sdílet nejenom s naší rodinou, ale také s celou naší komunitou. A proto věřím, že teď je pro tebe ten správný moment. Možná ty přemýšlíš nad tím, jak posunout svoje podnikání, anebo chceš odejít z toho klasického zaměstnaneckého poměru. Myslím si, že teďka je ten nejlepší moment a těším se, že se přidáš do naší komunity společně s dalšími tisíci žen, které už se zbavily svých bloků z prodeje nebo omezujících přesvědčení ohledně podnikání. Ten program je opravdu nakopávající a dostane vás to prostě k těm činům a výsledkům. V podstatě jste mi za zhruba 3-4 měsíce zvýšili moje příjmy o 50%. Jsem během měsíce a půl zvládla vydělat 46 tisíc za svůj program, zvládla jsem ho celý vymyslet a celý prodat. To, co jsem do sebe investovala, to, co jsem investovala do toho mentoringu, se mi vrátilo zpět asi během 3 týdnů. Největším mojím cílem bylo dosáhnout 5 až 10 tisíc eur mesačného príjmu. Včera jsem přišla na to, že tento měsíc prvýkrát 10 tisíc eur dosáhnem. Výsledek? Fantasticky. Mě nic nečekej, přihlas se a začni teď. Klikni tady dole a přidej se k nám. Těším se na tebe.